Tak já vás opět srdečně a krásně vítám na mém kanálu. A dnes se podíváme opět na intuitivní výklad karet. A já věřím, že se najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Tak pojďme se podívat, jaká je zpráva pro nás tady a teď. Máme tady Ducha Svatého, očekávají zázraky. Máme tady Šekinu, posvátné já. Máme tady velitele Aštarů. Máme tady i zelenou Taru. A máme tady Javala Kula. Odhalení darmy. Tak dáme si jednu runovou kartu. Máme tady Dagaze. Dáme ještě jednu. Máme tady Anusus. Tak, spodní balíčkové karty máme Lagu Sovu. Tak, co z toho vnímám? Máme tady první kartu Očekávej zázraky Duch Svatý. Posvátná Šekina a velitel Aštaru. A hodně věcí, které nacítím z kartiček, je, hodně věcí stojí. Stojí na místě. Možná nevidíš, že věci se můžou zlepšovat. Ale já nacítím, že budu. Já nacítím skutečně, že budu. A poněvadž pro ty, pro které je tento výklad určený, já cítím, že vás tady čeká určitý dar. Možná dar, na který jste už třeba dlouho nečekali, protože darma nejenom ukazuje, že jste něco zásadního překonali, ale že i když třeba některé věci nedávaly smysl, anebo jste měli pocit, že třeba už vás nic lepšího nečeká, tak Javal Kul je někde v duši taková jako víra, plamínek, který nejen tak nezasíná. A i když jste se mohli přesvědčovat, lepší to nebude, mě už tohle nečeká, nebo je to takové a takové, mám pro vás takovou jako velmi dobrou zprávu, protože ten plamínek, který nezhasnul a který tam stále, i když možná slabě, stále žene, tak tenhle plamínek, to je ta vaše víra, to je ta vaše naděje. A jak říkám, já tady cítím intuitivně opravdu nějaký dar je na cestě, ve který jste jakoby na určité úrovni nedoufali, ale skrytě jste si přáli, aby to tak bylo. Ale bylo to třeba malý, tenký hlásek, který jste slyšeli, ale já cítím, že ono se to jakoby naplňuje. Ono se to naplňuje. A ono to může opravdu přijít jako překvapení. A jako překvapení, a kdy konečně budete mít možnost spatřit tento zázrak, nebo řekněme tyto dary ve své plné kráse, protože oni se vám opravdu odhalí. Všechno, na co jste třeba dlouho stagnovali a říkali jste si, tohle už nevíde, nebo na tohle třeba nemám, nebo jste se nad něčím opravdu trápili, tak Dagas přináší určitý vhled do této situace. To znamená, že ty věci stojí rovno před vámi. A já to naprosto necítím vůbec negativně. Ba naopak. Je to jako kdyby vám se mělo neskutečně opravdu ulevit a vy byli opravdu v té pokoře, v té lásce, v té energii. Ta komunikace, kterou já tady vidím s Ancusem, je jako kdyby jste měli dostat nějakou dobrou zprávu ohledně situace, ve které jste už nedoufali.
A tato zpráva vám má opravdu pomoci anebo ulevit, protože tohle pro vás bude signál, mám to za sebou. Mám to za sebou, já tomu prostě nemůžu uvěřit. Nemůžu uvěřit, že to fakt vyšlo. Nemůžu uvěřit, že tuto situaci mám za sebou a že vlastně já jakoby z toho ještě nějakým způsobem benefitu. Takže tady bych opravdu očekávala nějakou zásadní zprávu, ve kterou jste možná už ani nedoufali, ale ta zpráva přichází jako pozitivní energie, kdy vy za sebou konečně můžete něco zavřít. Protože ta věc, na kterou jste tady čekali, zlatíčka, a tak to je věc, která vás právě trápila. Tam, kde jste si možná rozumově říkali, ono to nedopadne dobře, nebo ono to bude špatný, nebo já se toho nedočkám. Ale paradoxně, tahle jediná věc, vy jste v ní jakoby v duše, v skrytu duše doufali a věřili, ať to prosím vyjde. Ale okolnosti vám ukázaly, že pokud je tam nějaká překážka, tak nejste pro to určení. Byla tam velká zeď, kterou se nedokázali překonat a mnoho signálů vám ukázalo, ne, tohle prostě nebude pro mě. Jako je mi to líto, mrzí mě to, štve mě to hlavně, ale bohužel, co nadělám. A toto je jako kdyby přišla zpráva mnohem později, než jste na to možná čekali. Proč? Ale protože já tam cítím opravdu určitou rovinu stagnace, protože zelená tara a velitel Aštaru mi ukazuje, věci se dávají do pohybu. Možná ne tak, jak si úplně čekal nebo čekala, ale dávají. A konečně ty se můžeš teďka uvolnit, nadechnout a konečně se můžeš radovat, protože Jhaval Kul je zaplavení světla. Zaplavení nejenom světla, že konečně mi to vyšlo. Nebo tahle zpráva byla velitá, na kterou jsem opravdu čekala. Ale ono vás to naplní a nabije a namotivuje na další, řekněme, tu cestu. Protože je to, jako kdybyste opravdu stáli, i přes to, co se děje, tak jste stáli a snažili jste se ustát, ale z vás opravdu jako by vyhasínala určité světýlko, určitá naděje, zázraky se mi nedějí. Já si vždycky všechno musím buď vydobít tvrdší cestou, nebo jsem na to prostě zvyklý nebo zvyklá. Ale toto je namotivování, protože jakmile přijde tato zpráva s tou zprávou, kterou jste už nečekali, a já cítím, že je to pro vás důležité. Cokoliv, na cokoliv se vy tady čekáte v rámci této zprávy, která se buď zpozdila, anebo byly to otázky opravdu nejistoty. Kdyby mi to vyšlo, tak už by mi třeba dali vědět. Ale to, co já vnímám, je, že pro vás to musí být nesmírně důležité, protože vy díky této zprávě začnete více věřit v zázraky. A začnete být namotivovaní, že někdy to není, že vás třeba drží spirituální rádce, někdy to nejsou vždycky jen planetární postavení, někdy to není ani počasí, někdy to není ani nepřízeň osudu. Ale někdy, říkám jen někdy, jsme to my samotní, kteří se sami zavřeme, něco si takhle dáme do hlavy. A pak pro nás ten svět je takový šedivý. A až pak, když se něco nečekaného objeví a nás to zaplaví, že i dobré věci se dějí dobrým lidem, tak pak jsme namotivovaní a ten pohled, který vidíme, že svět je jenom šedivý, začne nabírat té barvy. A já cítím, že tohle vás tak natolik opravdu nakopne, že vy začnete o zázracích přemýšlet úplně jinak. Začnete přemýšlet i hodně o svých osobních úspěších. Začnete přemýšlet i hodně o tom, co pro vás štěstí znamená. A jak říkám, já cítím, že s tím Džavalem Kůlem to je neskutečně dobrá energie. Proč? Protože najednou jsme zaplaveni, najednou nám všechno dává smysl. A mnozí tady tohle opravdu potřebujete. Ne proto, že přijde, řekněme, dobrá zpráva nebo nějaký dar, který může přijít prostřednictvím pošty, komunikace, e-mailu, telefonátu, nebo i někdo druhý to takhle může jakoby reprezentovat, mám pro tebe dobrou zprávu, na kterou se čekal. Ale pro některé z vás, nebo možná i pro mnohé z vás,
Je tohle součástí vašeho úkolu duše. Více věřit v dobro ostatních, v dobro své a že zázraky se můžou dít vám. Že tady zázraky nebo dobré věci se nemusí vždycky dít jenom bohatým lidem nebo jenom úspěšným lidem. Ale že i vy si to štěstí zasloužíte, protože mnohdy jste se tady sabotovali. I když jste něco chtěli, tak jste se mnohdy tady opravdu sabotovali tím, možná nevědomně nebo podvědomně. Já se bojím toho, co by bylo, kdybych to měl. A tohle, co já vidím, že k vám bude přicházet, je takovým startem, protože najednou vám ty věci dávají, začnou dávat větší smysl. A tam se propojí úkol a duše. A tam to začne být tak trochu jiné. Protože cokoliv je napojené na cestu, úkol duše a smysl života, opravdu smysl života, je většinou opravdu život měnící. A tam dokážete přehodnotit úplně strašně hodně věcí a víc potom přitahovat. Dharma ukazuje, ano, něco jsi tady musel odžít, něco jsi tady musel prožít. A teď já ti ukážu. Je to jako kdyby vám, k vám vesmír promlouval. Víte co, já to řeknu takhle. Já to řeknu takhle. Kohokoliv já tady z téhle skupiny cítím, byl hodně testován v oblasti naděje, víry a že můžete mít dobrý život. Ba naopak, vy jste měli trošku složitější, třeba komplikovanější život, kde jste se nějak, kde jste prostě obstáli, kde jste stáli, ale už z vás jakoby vyhasínal jakési světýlko. A i když to světýlko tam někde bylo, už pomalu zhasínalo. A já vím, o čem mluvím. A je to jako kdyby vám vesmír opravdu říkal, ne, nech ji ještě být. Nebo ne, nech ho ještě být. Ne. To není o tom, že by vám některé věci byly blokovány. Ale je to někdy o tom, že ten člověk se musí úplně vyčerpat, aby pochopil něco zásadního. A jak říkám, je to jako kdyby dharma byla promlouvání vesmíru. Teď to tam pošle. Teď jí to tam prostě hoď. Nebo teď jim to tam hoď. Teď jemu to tam hoď. Protože je to jako kdybyste i testovali jakoby vesmír. Ukaž mi vesmír, jak se dobrý. Ukaž mi, jak se dějí zázraky. Nebo ukaž mi, že i mně se můžou dít dobré věci. A tady vesmír jakoby už nezavírá už, ale říká, pošli jí to tam. Už to už je prostě na čase. A vy budete mít super období, vy budete mít opravdu super období, protože jakmile ta věc přijde do vašeho života, tak jak říkám, je to jako kdyby vás něco natolik zalilo, že vy jste se probudili. Je to jako kdyby byla místnost úplně zasnutá a teď se rozsvítily veškeré ty žárovky a je to úplně osvícený. A tím, co ve vás se opravdu aktivuje a vy pochopíte ten smysl a to testování a začne vám to prostě vám osobně dávat smysl. Každému dojde něco jiného. A to období tam bude opravdu vlna. Já nedokážu teďka určit, jak dlouho to bude. Ale v období dharmy vám mnoho věcí začne dávat smysl a začnete prostě jinak přemýšlet, jinak uvažovat. Jo, je to jako kdyby vám fakt vesmír měl dát, řekněme, vy už umíráte žízní a říkáte si, já přijímám to, že umřu tady prostě bez vody. A je to, aby ten vesmír vás nějakým způsobem, tady máš prostě hrnek vody, napíš se, ať jsi motivovaný najít tu studnu. Takhle mi to prostě přijde. A vlastně a dharma nebo Javalkul potom reprezentuje, že po napití tohohle poháru naděje prostřednictvím fyzických věcí, a které k vám budou prostě přicházet prostřednictvím komunikace, ale i smluv nebo fakt e-mailů, telefonátů, tak potom vejdete krok za krokem opravdu k velké řece, která je nekonečná. To znamená, že už nečekáte na hrnek vody, ale vy víte, že už prostě nebudete nikdy bez vody, že už nikdy nebudete žíznit. Protože to období, kam vy míříte,
Vy budete magnet, opravdu magnet na požehnání, na dobré věci. Vy budete na správném místě, ve správný čas, potkáte ty správné lidi. Ale to půjde až potom. Vy nejprve teď dostáváte pohár vody. Jako nezapomeň, já tě motivuju, že můžeš mít někde více. A to bude vlastně ta vaše cesta. A až dojdete do své darmy, což nebude trvat dlouho, a tak pak opravdu budete mít, já nevím, fakt období, které bude celkem v nějakém intervalu trvat. A tam na vás bude opravdu pršet tisíc příležitostí. Jak říkám, budete na správném místě, ve správný čas poznáte ty správné lidi. A podle toho, jaký máte úkol duše, nebo co tady máte naplnit, tak tito lidé budou napojeni na ten úkol duše, aby vás dostali o krok blíže k určitému poslání. Takže ono to není kolektivní, že každému se bude dařit tak a tak a tak, ne. Vy jste tady v určitém směru vepralí, proto jdete, vesmír vám nabízí kousek vody nebo hrnek vody, abyste se napili a aby vás motivoval, že někde je mnohem více vody. Naděje, motivace přežít. Takže vy půjdete a pak se vlastně dostanete do určitého období ve svém životě. A v tomto období života je to jako kdyby. Tohle nebo já chci takhle jenom něco vydat. Tohle není to, že by k vám padalo štěstí do klína. Ne. Vy jste zatím byli v období, kdy ten život nebyl jednoduchý, protože tam nebyla určitá rovina pomoci, podpory nebo těch správných příležitostí. A darma, neboli řekněme vesmír, vás potom bude zavádět k tomu, že vy máte třeba specifické úkoly duše. Řekněme, ten má být bohatý a ten má dělat to, co mu dává smysl, třeba prostřednictvím dětí. Ten má být takový a takový. Každý máme tam něco jiného. Ale je to jako kdyby jsme teď konečně poznali ty správné lidi. Řekněme, že můj cíl bude otevřít restaurace. Nemám na to peníze, jsem úplně zlomená, nemám na účtě ani korunu. A snažím se třeba vydělávat peníze, abych tu restauraci třeba mohla otevřít. Ale bohužel, covid, různý věci, podobně, musím platit účty, rodina, děti, cokoliv, nejde to. Nechci se třeba zadlužovat, nebo třeba na úvěr nedosáhnu. A je to úplně na prd. A tak vlastně můj sen žít něco, co mi dává smysl, se ode mě vzdaluje. To znamená, že já žiju život, který pro mě v této chvíli neznamená smysl nebo neznamená vůbec žádné požehnání, neboť a to není to, co já jsem tady, proč tady jsem, abych to tady vykonala. A pak mi bude nabídnuto cokoliv prostřednictvím třeba komunikace a bude to něco spojené s tím mým snem. Ale pořád mi ta restaurace nespadne do klína. A pak já budu tak motivovaná, že se dostanu do úplně jiných energií. A jakmile budu v těch jiných energiích, tak náhodou potkám, budu přesně ve správný čas a na správném místě. A potom potkám člověka a ten bude třeba úžasný kuchař. A bude mít třeba veškeré ty zdroje. Akorát nebude tolik motivovaný a nebude si třeba tolik věřit. Bum. Příležitost. To znamená, že vlastně je to jako kdyby jste dosahovali dílky, které zapadají a kdy vy konečně se můžete dostat k období, ano, mé sny se konečně mohou plnit. Takže připravte se opravdu na toto období. Jak říkám, nebude to opravdu pro každého. Kéž by bylo, každému bych to samozřejmě přála, ale je to opravdu pro specifickou skupinu lidí. My se potom můžeme podívat, pro koho to je. Ale nechci to tak prostě jako rozdělovat. Takže jak říkám, toto bude nějaký začátek, nějaká indicie, která vás má namotivovat. A pak se dostáváte do této fáze, kdy se budou propojovat věci, které ve vašem životě mají smysl, protože konečně potkáváte ty správné zdroje, pomoc, podporu, kteří vám mohou umožnit naplnit si tyto vaše sny. Jo, je to jako kdyby opravdu jeden chtěl restauraci, nemá zdroje.
Tak je vyčerpaný, vyhořený, protože nedělá to, co by si přál. Bum, potom poznám třeba kuchaře někde na nádraží. Kuchař bude mít, řekněme, já nevím, po babičce zavřenou restauraci. Bude mít dobré nápady, ale nemá dobré vedení. A vy jste super organizátoři, vy už jste vedli třeba restauraci, vy už jste vedli, řekněme, velké restaurace, ale bohužel nikdy jste si nemohli dovolit mít svou vlastní. A teď je to takové, že dokážete potom věci propojit, spojit, pak legálně, jo, pak to všechno transformovat, alchymizovat. Takže něco takového cítím, že se bude dít a jste teprve na cestě, jste teprve na začátku. Takže paráda. Tak pojďme se přesto i podívat, pro koho by tohle mohlo být. Tak, rak, ryba, štír. Hodně vodního a lehce ohnivý element. Takže rak, ryba, štír a lehce oheň. Střelec, lev. Může být i beran. Takže tyhle dva elementy cítím nejvíce. Vodní a ohnivý element.